královským městem. A že byli městem oblíbeným, dokazuje řada výhod, které měli. Ty jim přiznávali čeští panovníci, a to včetně Karla IV. Stojíme na jednom z největších a nejstarších náměstích ve střední Evropě. Ta dlažba je z roku 1836, samozřejmě, že nějaký ten kámen byl vyměněný, ale vydlážděno bylo v tom roce, pochopitelně. Jestliže jsem řekl, že to je nejstarší, jedno z nejstarších náměstí, tak jeho historie sahá až mezi roky 1230 až 1260, kdy byly dva pokusy o založení města Litoměřic, a sice ze strany nejen panovníka, ale i litoměřického kastelana na Donském pahorku. No a pak v tom 14. století už se město prezentuje jako jedno z měst, hotových měst vrcholného středověku. A pokud se porozhledneme po tomto náměstí, tak ona je to taková učebnice stavebních slohů. Historické jádro města je již od roku 1950 městskou památkovou rezervací. V níž je zahrnuto celkem 44 ulic i 9 náměstí. Zůstaňme ale na náměstí Mírovém. Tady je hned několik zajímavých domů. Třeba budova současné radnice. Dům si v 16. století nechala postavit nejbohatší rodina ve městě. A aby bylo vidět, jak až je bohatá, přidala k domu vyhlídkovou věž ve tvaru kalicha. Nebyla to ovšem věž jen tak na parádu. Když majitel domu, pan Mráz, byl radním, scházeli se tady představitelé města. Mráz si ve věži pak sedl na poklop a dokud vše nevyřešili, neodešli. O tom, že tu byli, pak občany města informovali vlaječky v oknech. Na co se odsud pánové koukali, můžete vidět i dnes. Z tohoto okna vidíme Domský pahorek, kde je katedrála s věží, kde se dá také vyjít po schodech a podívat se z té věže na okolí Litoměřic. Dále je tam biskupská rezidence, kde je v jednom patře velká knihovna a v druhém je pracovna biskupství. Zajímavý pohled je pod námi, kde vidíme rozložité Mírové náměstí, které se svojí rozlohou bezmála 2 hektary patří mezi největší v Česku. Vidět je odtud i Mostná hora, kde se dříve těžilo dřevo na stavbu mostů, nebo budova bývalé radnice. Tady je dnes muzeum. Jednou z nejhezčích místností muzea je pak jistě místnost, kde se v 16. století scházeli radní. Vstupujeme do nejkrásnější místnosti celého muzea, která se dochovala tak, jak byla ve své době, čili někdy v 16. století, vyzdobená. Ty interzie po stranách jsou původní a portréty, které zde dobový řezbář zhotovil, tak představují buď tehdejší radní města Litoměřic, anebo české panovníky. Jako příklad bych tady uvedl husického krále Jiřího z Poděbrad a z Kunštátu na Moravě. Kousek od muzea je kostel všech svatých. Není to ovšem jediný kostel ve městě. V Litoměřicích najdete i katedrálu. Na Domském náměstí katedrálu svatého Štěpána. K ní pak patří i vyhlídková věž. Tato věž má nejvíc schodů, například má tady přes 200 schodů. Taková věž tady nikde není. Potom tato věž má taky z těch věží nejzajímavější, možná nejzajímavější historii, protože na začátku byla malinká, byla menší než katedrála, postupně, jak se scháněly peníze, tak se teprve dostavovala. A pozor, když sem přijdete ve správný čas, budete u toho, až se začne zvonit, a to doslova. Vyhlídka je totiž přímo ve zvonici. Pokud ovšem budete chtít jít z výšek trochu níže, můžete, a to až do podzemí. Tady jsou totiž gotické historické sklepy. Ty sahají až 3 patra pod zem a jsou pod celým náměstím. V 70. letech 20. století došlo k rekonstrukci celého podzemí a vznikla tady prohlídková trasa pod patronací Vlastivědného muzea ve Litoměřicích. A trasa čítá asi 360 metrů, 160 schodů a vchod začíná vinárnou radniční sklípek a končí pod galerií a prochází se několik domů, čili procházíme části náměstí. V Litoměřicích to ale není všechno. Návštěvník tu může vidět světničku Karla Hynka Máchy, který tu žil i zemřel, navštívit gotický hrad nebo se svést lodí. Nově tudy projíždí už v pořadí 2. loď Porta Bohemica.